Sušinka, už chceš papat, veď? O, děkuji. Mama, ona ho. Tohle nemůžeš rád, tomu nerozumíš. Počkej. Přesně tak, jsou zase jednou chytrý, no. To víš, asi zase sežrali moudrost světa a to je nejlepší. Zelená! Zelená! Teď to máš oranžovou, tak co blbneš? No, zelená. Anžova! Anžova, anžova! Jo, jo, to je mdy nejde. Bíra, bíra, bíra. Dádo, spadneš do tý postilky. Bíra, bíra, bíra. Pojď jen kdy úplně. Zelená, ne. To je mdy vždycky nejde. Ale jakmile vysíláš večer, tak jim je to uprdele. Bíra, bíra. Děti. Ale když vysíláš ači, přes den, tak je to ači, trestný. A či ho potolou. Já ve, to si buráka. Ano, zase buráka. Buráka. To je krásná figurka, co? Další. Další. Hele, řeknu ti to takhle. Papa, vyšam teči. Pokud budeš hodnej či hodná, tak ti sledování dám. Pokud nebudeš hodnej ani hodná, tak ti sledování nedám. Apa vylišem to. Apa vylišem to. Jo. Ano. Ano. Přesně tak. Jsi šikovnej. Zelená kniha. Anžova, zelená, zelená. A jen tak někomu sledování nedávám. Anžova. No. Anžova. Jenom jeden balík tam ne. A pane, to to předá, že? Děkuji. Je to to samé. No. Anziku, nemontuj to. Nemontuj to, ti říkám. Ne, točím. Děkuji za lajky. Můžu lhát, tači? Vždycky, Honzi. Uh-huh.